Ah, não. Já tô Filha, rodando seu parquinho querido. os Você parques vai gratuitos lá, pizza? só. Diabo, isso aqui Diz a RMS, cara. É teu jeito, é o que eu vi o dia lá, né? isso aqui deve ser muito hral, o café tu vou usar pra Jednička na brojka, host players, dáme hráče, ať si určej. Dáme na easy. Normál. No ne, na všechno klikám normál. Dejte random. Je, to poslední jsem neklik normál. A kdy si vybírám Jo. ten element? I don't care. Jo, tam nahoře si Ne, vyberu, až ne. po pátém kole dostaneš, že si pošleš první. Po pátém nebo po desátém, teď nevím, jak to tam je. Až dostaneš druhou prostě. The selectable drive weapons. I don't care. There will be three conditions. I don't care. Já Mikovi závidím, to si může povídat s hrou a nasere ho to. Tak a cože děláme? Proč mám My si nějakého nějak hnusného posíláme goblina? jednotky nebo něco, nebo chodí Ne, sami? budou automaticky sami. Jo, no, já si povídám s hrou, no. Jsi Získám řekl, toho hlava, man. že jsme Teďka douka nás tady plná vůbec autistů, že jo? nepotřebuje. Prostě Ale dva nějaký spely autisty. tady máme. Kurva, co jsem tu klik. Ty ikony vypadají hrozně zvláštně. Proč si nemůžu dát element? To znamená, já to nechápu vůbec. Už je do ní už Dobrovolku chodí, se to nestihnu. Element, až budeš mít dřevo. Job done. Ty Arrow Towerky hádám, že otočí jenom do rozpozemních. Já tak nedávám, ale. Když člověk teda není, to projde asi víc než jeden. A ďábel dostal bonus za to, že první dokončil kolo. Cože? Na mě neprošlo vůbec nic, aha, dobrý. Mně taky nic a první. Aha, to může já je upgradeovat. Aha, se z deseti. A ty, a jsou tady nějaké airwaveky nebo tak, nebo něco takového? Budou, no. A do toho neutočí ty splošovat ty kanony? Ne. A ty šípy ano, že? Co tomu zaspěli? Transmutate. Steals 4% of current goal for targeted builder. Až. Ukradl jsem ti prachy, Jarty. To je nehodnej, co? Wow. Já zapomínám poděkovat. Tower Query Duals. What the fuck? Get Duals. Available Duals. To jsou nějaké Dual Towerky, co to znamená? To je potom, že spůjdeš elementy. Aha. Ripple Towerky. Ripple? Darkness. Elementy powers. Kde získám ty elementy? Here are the basics of TD. Oh, každých pět levů dostaneme dřevo. Chápu. No ty jsi to nepochopil ještě doteď, protože jsi nepřečetl můj tip. Co já? Ty jsi to nepochopil ještě teďka, protože jsi nepřečetl můj tip. Čekám, až to vyjde na videu. Ano. Tak mohle to pánu. Vám už něco prošlo, protože mi ještě ne. Furt mi něco prochází. Co? Smilovi jich prošlo pět. To je to Phil Smilo, ten to má zajímavý video. Ten to má bombard total. Když jsem vůbec nevěděl, co mám dělat. Smilo má bombard recall. Lol, co to je? To je boss. Jo, to je první za dřevo. Elemental has been summoned. A když ho Ten nedám, padne tak... hodně rychle. Když ho nedám, tak ztratím to dřevo. Počkej, vy jste dali random element, co?
Jo. Ne, tak my jsme dali, ať se to zvolí, většina lidí byla pro random. Takhle. Já jsem dal I don't care. Takže jsem dostal random? Já dostal vodu, co jste dostali vy? A jak to poznám, co jsem dostal? To nevím, já dostal temnotu. Jak to poznám? Nevím, klikneš si na to a uvidíš, jaký má armor asi. Jo, už to vidím. A co s tím elementem mám teďka dělat? Tak to já dostal vodu. Když ho zabiješ, tak dostane, tak si dostal jakoby elemental a můžeš ho využívat. Jak přesně to dělám? To využívání? Stavíš na něj věžky. To jako ta Darkness Tower, jo? A dostal vodu. Jo. Já dostal taky vodu, wow. Tady je něco na prachy. To každý má jiné prostředí. No, jsou tam ty, kteří ti třeba zabijejí nepřátelé, takže je prodávají. To? Co pak chceš, Smilo? To zní příliš krásně, než aby to byla pravda. A to, teď to nedává žádný kolik ten tef. Ale je to tam blý defekt, jo? Jo, pohodě, já ti věřím. A kde to je, taková pokud taverka? Pokud se napletu. Aku, kde je taková tak. Taverka? Potom jsou spojený, je to za dva, jsou tam taverky, za dva orby, dva taverky, za tři orby. Ono se vyplatí to, ne, saveovat goldy, protože dostáváš nějaký procento z toho, co máš u sebe, no. Jo. A nedostáváš. Tam máš procento ze zisku jako puchýř. Jaký puchýř? Ty čo, dobrá. Nic, jedno mikro. Dobrá, jak to staví Smilo, ty vole. A budou tady i nějaké airy? Když se budou éry, tak je to zjistit. Jestli jo, tak je Smilo v čudu. Tady dokonce Divine Shieldy, tady je vypsaný webky. Že, ty arty dokončil, tyvo, já jsem ještě nezačal ani hitovat. Ty. Jo, ano, každých 15 sekund dostaneš extra cash, na základě kolik máš unspent gold. No, přesně, já jsem to viděl, já totiž jsem tuhle mapu dřív hodně hrál. Tady taky dřív bravo. Ne, revive! Mach to hraje a neví to, to je hrozný noob. Já jsem neřekl, že ne. Ne, neřekl vůbec. Já jsem řekl, že tady jsou taverky, které ti dokonce ty jsi neřekl, ty jsi řekl, že on se ptal, jestli tu je, jestli, že dostáváš goldy, jen říkal, ty řekl, že ne. Ty řekl jasně a plynule, že ne. Neřekl jsem ještě a plynule, že ne. Jo, tak tady už mi to teda projde. Ale řekl. Každý si to může poslechnout, tak nekecej na to. To je lež, nedostane na potrestána. Ty dostáváte, jak máte v té tabulce to interest in, tak vždycky dostanete nějaký procento z goldu, co máte u sebe. Já dostávám nula. Paladin. Když paladin nedostává z Darkness, to je hrozný žít ten paladin. Paladin nemůže být přece žít, ty jsi nikdy nesledoval South Park. Co to je? On to vyvolal nějakou sovu? O další elementál. Je ten další element, co dostal. Fire elementál. Máme další element, jo? Jo. Light, mám světlo. Světlo a rod, no to je hezký. Máš lighta, jo, tak to je výhra. To budu stavět lampy, ne? Já nemám zatím nic. Já mám oheň. Fire, ale to nebylo stavit, tak drahý všechno. Mám fire. Hrozně drahý to je všechno. Hej, já nedostal nic. Ty kamo, já nedostal žádnej element. Dostal si místo toho random to investici. Ha. No, fire element. No, tak ano, kdy si chce přijdeme. Já ukradl jsem Artivo 6 goldů, dvorf. Co děláte? Tak máme prodala tu budovu. Ale ta budova mě tu sejmovala. A moc možností to nedává teda, bo aspoň mě to nepřijde. Já taky ne, no. Já tady hrozně mám žádné airwavky nejsou, jako co kecáš. Mak je hrozný kecá, no čo jenom kecá kraviny. To chce i vy svého makarumu. Jo, už mi to jde, se mi to asi nějak funguje. Nemáš začmat. O, cigole, nice.
zmyky jsem musela přijít. Jo, Lomakovi to ještě nedošla jedna vivka, už mi to je druhá. Jak to kastíte? Kde jsou životy? To tady to... máš další waveku následující. U toho bude, máš nějaký pak už má jenom 12... Ta 50 jsou životy hádám, takže máš, pak už má jenom 12 životů. Protože na to, že to hrál, tak je to pěkný noob. Na to, že to hrál Mak, tak je to pěkný noob, já jsem to nehrál ani jednou. A můžu se znaviditelně, aha. Říká, ono je to těžší hrát s random, víš, jakoby s random elementalama, když obyčejně hraješ ta elementaly. Já jsem to nehrál ani jednou, takže já ticho. Ty jsi to už hrál a máš jenom 12 životů, jsi noob. Ne, ty vole, oni se zaportujou. Podle mě tady hra. Zase to postavil úplně debilně, teďka vždycky jde další wave a ještě jde to první. No jo, Max se chvíličku bude pryč, naštěstí. Chtělo by to vrdný element ještě, ne? Chtělo by to vrdný element. Já mám právě životě, já potřebuji úplně jiný element. Jaké kukat mi se brát dva ty kurvo. Tremble before me. Oh, but go to me, nice. Earth. Tím. Já si to země trává dobře. Kurva, ty vole. Insufficient gold. Amplified fire time. A, oh, někdo mi to mohla krájet, už ne. Někdo mi to sebrat. Ještě druhý element. Jo, tato kraje pěkně. Dostal. Dostal jsem nej. Nature, konečně. No, budu mít více životů. Je, já mám light a nature, takže bonusový životy. Já jsem bladeový 7 goldů, vodu. Ještě hajzlo. Jo, my máme další, koukám. Hej, víte, co je taky dobrý? Dát mu transmuta. Hej, víte, co je... Hej, Blade. No. Víš, co taky můžeš udělat? Transmutoucnu věžku, dostane goldy a pak ho ty goldy ukrást. Já jsem chtěl mít dost jako money. Já měl třeba teď už 1000 a všechno jsem to vyplácal na téma. A vyplatilo se to. Ty jsou jinak kouky. Já už mám Light Arrow Tower. Tam není napsaný, kolik money to stojí. 286 denně. No, není. Já mushroomku. Je to další element. 10 goldů zbejdeme. Pojď, je to do prdela furt. Takže mi to krade to. Byl zdrový. Hej, Bejda, prostě. Dáme válku, ten jde opravdu nejvíc, jo. Tahle Bejda byla hrozně easy. Ten fire jo, to hrozně pokračuje. Jo, no, podle mě jsme nejlepší, nebude to dál. Tam mám houbičky. Hej, dáme si člověk. Už nejsou zrovna příjemný, ty ne? Nejsou, no. Tady už začnu ztrácet. Já mám přírodu tady. Já tady začnu teprve nabírat asi. Nějaký hub. Kolik máme životů? Já mám 50. To je další kolo, bude další element. Já mám 51 životů. To je moje farta verka. Já mám 51 životů. Moje darka nešta verka dává zase 800 damage. Pasáři, to máš jo.
Ty prosím na mě, jak mě tak ztrátě, jenom mě ty prosím. Jo, myslím si, že 150 many a budu... Milo, má to nejtěl lightning, tak to mi to nedává. Milo, teď ten lightning je nejvíce hloupé, tyhle ten element. Lightning, jaký? Jak lightning? Element. Milo. Ne, jako z kterýho elementu se to tvoří, nebo vy jezdíte za světlo. Máš pravdu, no Pepo, je to docela užitečný spell. Neko, tak to pasí. Já jsem Makovi prodal jednu věž a pak jsem ukradl goldy za tu věž. Jo. Teď to mám tak. Ej, a já si říkám, kdo mi tady chybí věžka. Kdo mi si bral za goldy? Hej, mám takovou otázku, jak je tu to protect, že to ochrání tu jednotku, že nepojde dostávat damage, funguje to i na bossa? Jo. Pod ní dál mě ukusí, na kamerku. No nic, já mám pouze 54 životů, docela málo, co? Kajle. Kdo tam zase pouští nějakou televizi? Ano, vypněte z toho čísla. Kdokoliv si to vypněte, please. Jo. Hej, já se rozumím, to je strašný. Aha. Tak asi to lolko nestihne, bych řekl. Pravku. Protože to bude jenom dlouho. Tadle to nebude dlouho. A jo. Ještě jak nemůžeš stihnout lolko, když lolko se dá hrát pořád. Jo. Ale drzně musím asi spavit. No. Nestihneš, ne, ne, nestihnem. Ne, mě prošel jeden, proč si nám. To je jenom jeden. Co to má za spell, za to? Kompozit. Něco na kompozit? Něco na kompozit není to. Normální věc. No, ale tak ty se už nedají upgradeovat potom, ne? Jako víc. Mám bych tam level 22. 49. Jak to, že má Pepa více životů než 50? To víš, věžičky dělá lifetowerka. Dělá zázraky. To je lifetowerka. Za každý 3 skilly dostanu další život. To je co za towerka? Lifetowerka. Light. Light. Kano, light. Life. Ještě to zopakujte, ještě zopakujte naše 4. Vy byste si to měli nechal ještě předkládat, hudníko. No. Vaší debatu. Proč ty moje věže neutočejí, oni na ně jenom koukají. To byly nějaký stíny, no. Upřímně, já to zatím dávám fakt na pohledu. Disease. Focus Nature Tower. Je battle shipky. 2000 damage. Oh, very fast. Oh. Tak si mít každou kombinaci. Oh, right on. Já jsem něco prohnitá. A co to je vlastně ten extra, ty extra goldy? Proč jsem za 20 nedostal další element? Dostal si místo elementu něco jiného. A co? Třeba bonus. Jaký bonus? Co tam máš napravo? Napravo máš elementy. Já mám element, kde napravo? Investment, element, kde napravo? Zapte to někdo. Zapte to někdo. Kde napravo? Vedle portálu napravo. Research complete. A odiď tam máš Mika ten extra investment. No tak jsem to měl říct, že to tam je. A co to znamená extra investment? Prostě bonus goldy. A co znamená keeper of the grove? Ale to už mám level 2, to je. Maku. Jo. To znamená Keeper of the Grove.
No. To znamená Keeper of the Grove. Kde to máš? Tady ne, ty idioté. Bože, to je jak s retardem se mluvit. Tak máš 4 elementy. A co je Keeper of the Grove za element, když mi to nic nepřidalo? Keeper of the Grove, jo, to je to druhej přírodní. Jaký druhej přírodní, to jich je víc ještě? Jo, to je jsou 3 úrovně. Aha, jsi to neřekl, že jo? Zapne to. To jsi neřekl, Maku. Když jim mám fair taverku, ještě to jde easy. Já tohle. Už vidím, jak mi za chvíli někdo počítá. Kdož je má fair taverku? Flame taverka, jo, to dává damage procentuální nějakou. Jo, mám magic taverku mám. Moje magic taverka dává... Na mě to projde asi víc. ...a dávám... Na mě projdou. Ej, Maku, někdo ti prodal, víš? Jakou? Nevím, tu vapor taverku jsem zlatý. Předtím. Je, letecký jsou. Byly. Ty kráp, takže nejsou letecký. Mě to nejsou letecký. To jsou letecký, nefungoval na ně ten. A proč na to střílí úplně všechny věže? Super kanon na ně nefungoval. Teď na to střílí úplně všechny věže, nejsou to letecký. Ty kanony na to nefungoval. Jaké kanony? Zapte to někdo. Bombardéry, chápeš? Když na to střílí. A proč mě na to střílí teda, Maku? Máš nějaký zapo... Smilovo třeba nestřílej, hele, ale, Miku. Co? Ty super kanony. Smilovo super kanony. Moje taky nestřílej na tady. To. No ty letecky vůbec nestřílej. A mě na to stříleli, ale. On na to koukal, protože vím, že on tam měl tyhle. Mika, ty to máš rozbitý. Já? Máš nějaký... Mika to zase načítoval určitě. A proč mě... A když na to stříleli ty superkanony? Teď mě na to stříleli úplně normálně, tak to musí jít vám, ne? Mít zase něco extra, víš? Jasně. I ty Makovi na to stříleli. Ty stříleli, moje na to právě, že nestříleli. Ne, jakože ne. Ty jsi asi slepej akorát. Jako vždycky. Já potřebuji ještě... Co mám? Oh, já potřebuju Reach a Light 2. Myslím, že to bylo. Uší hlapka dolů. Reach a Light 2. Já mě normálně zmizela to Darkness. Mám takový docela blbý kombinace, ty vole. To se nedá nic vymyslet. Já mám Light plus Tower, to je Light plus Darkness a máte 340, oni to otočíte do tím toho zároveň. Je co to chvíli? Já se asi rozhodu. Asi není problém. Kde je ten jeho builder? Kde? Mašel. A jsi další element už. Teď bude za chvíli tady po tom kole. Pořád mám málo životů. Hurá. Jsem dostal. A co je mi Darkness? To je Darkness. Ne, já mám Darkness level 2. Jo, konečně voda. Konečně light skill. Bohužel tak. No, něco novýho. Pandaren. Tam to dostal, já dostal Pandaren. No, konečně mám light skill. Light to být nemůže. Pandaren je light. Aha. Pandaren je dvojka lightu. Tak v tom případě, jo, takhle si říkám, že mě nic novýho nepřišlo. Dvojka? Můžeš normálně lightovou věž na tohle.
Já už mám vodu na dvojce a dark na dvojce. Já si to nechci tmout, no. Je tak, a ty kanony už se nedá víc vylepšovat, jo, to je pěkně slabý teda. To je pěkně trapný už. To je pěkně trapný ty kanony teda teďka. Tak tady ty základní stavarky nestavíš, ty stavíš jenom, aby se vždycky dolíčilo to, co prošlo. Proto je taky můžeš prodat za 100%. Jo, můžeš prodat za 100%. Já za chvíli chcípnu. Už to také teďka trošku prošlo. Že to prochází hrozně. Dark ne, stavili. Kdo už skončil? No a mě zbývá 10 životů, takže já končím za chvíličku. Já mám 44 HP. Co ti bylo ty hrajo, to je to. To je moc. Mě teda smutnou věř, Miko. Co? Ach jo. To je náš, jsem Vapor Tower, to se ještě vylepší, to je to trojitý už. Condense and evaporate mode, to je zase. To je condense and evaporate. Tebe, tady je ta hellcover, to je tisíce. Já mám dvě hellce, kouknu, co to dělám. Já vím, co to dělá, ale že to jde. Já končím. Já jsem postavil nějakou věc, která nedala skoro žádný damage. Jo. Ale třeba má efekt. No moc efekt neměl, když ty jednotky furt procházely. A nic jsem to nebral a stalo mě to 450 goldů. Co to si děláš, prdě? Co to bylo? Někdo prodal můj dark, no nemáš, leč, i když jsem to já nebyl. Ty vole, proč jsem měl takový dementní elementy, ty vole? To asi ji postavím dělat. Kova, taky mám úplně skvělé. Já měl vodu, ty vole, světlo, zemi, a ten les, bo vůbec jsem neměl oheň. Světlo a les, když zkombinuješ, tak můžeš si. Já mám oheň, já mám oheň. Proč mi jde zase oheň, když už jsem ho dostal? Dvojka. Jo, to je ještě nějaký level. Jasně, mě to pošlo. A měli dát normálku. Ale teď už to celkem chápu, teď už bych druhou hru hrál trošku jinak a doufal bych teda, že si tam lepší elementy. Tak jako ty random elementy, ty ve, to hodně zkazej. Normálku naskoušel si náhle s mají. Jo, ve týž ne. Maku? Půjdem teda? No, tady potom půjde, nebo. No nic, já se nudím a umírám takhle spolu zkazený Makový život taky. Prodej mu nejdražší věž, kluže. Prodal jsem něco, alespoň. Nejdražší, ale ne. A ten oblivion se měl prodat. A já nevím, jako, ale mě ty pěže prostě na ty ptáky střílej, já prostě nevím, čím to je, ale mě prostě to dělají. Myka cheatuje, když to říkám furt, on se to neumí přiznat. Myko? Nestřílej. Jo? Dívej. Zasamej? Taká na taverka na to střílí. Dark na svět. A to je fire kanon, to je trošku jiná. Tohle vyhne a... Ty to je ten základní kanon úplně. A ty to vyhrajem. Nevím. To udělá oheň a voda. Mně se ty dobrý elementy úplně hrozně vyhnul, já chtěl tu temnou, ty vole.
Ani ten boheň jsem nedostal, ani led jsem nedostal, ty vole, zrovna ty nejlepší, ty vole. Do toho jsem si postavil nějakou houbu. Ty vole, jak to tam zabíjí na poslední chvíli. Já už jsem taky zdechnu. Já prošli. Je takhle, ale když to projde, tak tam si zabiteš. Takže Aspect vyhrál vlastně. Já bych zaprdala. Já si poslední zav, nechopil hlavně to. Když mi to vrátilo ty tohle. Ještě Arty si drží, jo? Jo, Arty má nejvíc životů. On si doplňuje životy totiž, víš? Já nikomu nebudu prodávat ještě hráče? Arty, tak se podíváme, která ta věžka to dělá, co doplňuje životy. Takže ano, dobré. Life dober, to je to life. Life, jasný. A to ještě nedám, ho. Ne, mě prosím. Takže jsem asi zdechnul taky. Nic, já už abortuju Warcraft, já jdu se čekat na lůl. Tak bohem. To potřebovali vidět. Pozdravuj další čekače. Maku, když tak mě potom poukni. Aha, já to ještě přežili. Mám 5 životů, wow. Já mám 40. Arty, já z čeho mám tu lifetime? Já to ještě přežiju. Nature. Jo, to je ten nature. Třeba je nějaký nature. No tak toho nějak to nedávám. To je i... Aha. Lejde, a máš gold staverku, tak že ten kill, když si zabije, tak dá ještě o 50% víc peněz. A dává to 10 000 damage na one hit. A stojí to Fire, Earth and Light. Já mám za toho buildera doplněno. Koukám, že má asi už taky končí teď. Někdo prodal Lightning, ale jo, dobrý, teď se mi stačil pokud. No, to ještě dáš. O jaký si vůdu, tak verka. Stačil dostavit zpátky věžky. Mě je drzný prodal. Já jdu, tak čau. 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 User disconnected from your channel. Hele, nevím jak je, ale já mám pořád 600 money. Solar taverka. Je. Protože nepoužíváš ability, že jo? Kdo nepoužívá ability? A ty ne, když máš 600 money. No, ale nepotřebuji používat. A? To transmit to je úplně retard, jo. Jo no, už mi někdo tady třikrát to nevolil. Nemazal moji dvě. Máš, to jsem potřeboval. To možná skončil už. Teďka končí, no. Zíl odstává. Ty tisíce to dymy. To dní čtyři. Ty vole, tohle, jak máš dát toho behemota? Nevím. Pátě životu. Zeptejte se Aspika, u něj už je mrtvej. Jo. No dá. On ho nešel, ne třeba. Šel. Jo, behemot. Teď mi někdo něco prodal, já ani nevím, vole, co. Ty tam nemáš behemota v tom nahoře, že dal. Nemoc chybět na zůry, když nevíš, co to bylo. Ale já jsem ho zabil. Teď nemáš, co dal. Ten bere 3 životy. Nebere nic. A když tam nemá, když tam nemá Aspik, že když nemá Aspik napsaný, že ho zabil nahoře. Já jsem zabil i Kurta, že jo. Já mám to, že jo. Já nemá, že ho zabil. No nahoře ne, tady má napsaný koho zabil, tam není behemot. A tam je Irkvan, to jsem měl můj boss, jo. To je Irkvan. A ten byl slabší než behemot, jo. Ten není level 3, že jo. Chodí všude jen boss, to je trochu na hovno.
Ale tak stejně levo, proto bych dělal tak to. Jo, to bys dělal toho behemota, jo. To ďábel už taky se... končí. Teď já mám tady tři health covery a mám tady ještě ráda. Podívej se, co mám, Mako, nedává to. Vidíš, Maku, tři životy bere ten behemot. Víš, že jo. Vidíš, to Blade of Punk je slepej, já si to říkám pořád. Co? Je Max slepej. Kurva, jako já mám hodně tavery. Ale si řekne, že něco není, nebo je, a přitom to je úplně jinak. Trtlord. Ještě si to. Ještě aspekt, tam to chvíli bude chvíli. Polátám. To si si to je projde jednu ty vole a já půjdu. No tam behemot už ti nesmí projít, no. No, vyhrál. No, bude to docela zajímavý. Já mám pocit, že asi si jde zatím jasně. Tak. Tě tady zničí, já prohrám na to, že on prochází pořád ten behemot. No taky no. Právě, že Maka to docela zkusilo. Behemont ho brutálně pojebal. Jo no. Jako já si... To není ale moc fairné, když mu chodí jiný boss. Tak to jsou ty elementy, že jo, co ti chodí. Tak kdyby si měl allpick, tak víš, že si nepikneš takhle silný. No právě říkám, jakože v tom allpicku si nikdy nedávám takhle brzo, jakože... Hej, tady je normálně mát, jako víš, že ti to rozjebe, ale jakože tady v tom tyhle randomu je to docela úplně. Matku, máš tady věc. A v tom Olpiku je to napsané, jak silní jsou? Tak to víš podle toho, jaký level si bere, že jo? No tak ale nevíš, jak silní jsou, že jo? Pro nové hráče třeba nemusí být tak silní. Ty blížně to poznáš. No, jako právě, že já vůbec nevím. Musíš mít nejdřív dvojku, abys mohl trojku, jako když ta dvojka už ti dá potom zabrat. No právě, někdo si dá hnedka na první level, nebo na pětku jedničku, na desítku dvojku a rozjebe ho. To má rozumím. Je, tam lítej sněhový koulo. No. Jestli chceš rychle skončit, tak to takhle budeš dělat. No jenže, když je někdo nový, tak si to asi dá takhle, já neví to, že jo. Chápej, že to už je automaticky logický, že nemáš prachy ty vole na to, abys postavil věžky na trojku. Ale chápej, že to logický, že neví, jak silní jsou, že třeba neví, že je silnější. Ale jde i o to, že prostě platíš za to, abys to postavil. Aha, to abys postavil, že to stojí dřevo, ne jenom jedno. Ty už takhle vyhrává. Ale to nejde, ale za goldy stavíš věžky. Stojí tě to. A co s tím máš společného, že si na sebe pošleš bose? Co? A co to máš společného s tím, že si na sebe pošleš bose? Protože si radši pošleš dalšího jedničkovýho, aby si mohl udělat jednu speciální věž. No ale co, když to někdo prostě neví, že to hraje poprvý? On nebude vědět, pokud mu někdo nevysvětlí, ale... Jako ty to vůbec nechápeš, ty si nemůžeš vzít do role začátečníka, stejně jako u mě, ty prostě mě neporadíš, ty mě seřveš a to, že nic se nevím. Hraje roky, že jo? No. Já jsem tady má 10 000 denně, tak Gold Tower. Ano, tak Gold Tower ale dává jednou za dlouhou dobu a to, že ti to prostě promění monstrum na zlato. Tak to GG. Ještě. Ta karta si končí a konec. Hlavně dostal teda hodně dobrý dorby. Chce tak něco, co jsem měl tady. Vyhrál. A Spik dostal hodně dobrý orby. Asi jo. Já to tam moc nerozumím, ale dobré. Tak dostal hned Lightning Darkness. Já jsem zvyklý strašně hrát s Fire, ale já jsem ho vůbec nedostal ani raz. Právě, že ten boheň mi tak naštval boheň dobrý. Já jsem zvyklý hrát s Lightning a Earth, tak. User disconnected from your channel.